Už jedu. Ahoj. Čau. Ahoj. Tak co, Béko, jsi teplík? Šprdlík. Teplý šprdlík. Teplík, šprdlík. Huzí oko. Není oko jako oko. Kuří, nezapláče, nezamrká. Nezapláče, nezamrdá, tyhle Marto. Ty mluvíš jako stará Dlaždík. Dlaždík. Kochy. Ne, to bylo. Kochy. Soudy. Oči, kochy, muchy, mať. Ne, Békoni, ty furt natáčí. Jo, řekni, už mi to, ještě to nahrává? Jo. Tak řekni Metal Hadry. Metal Hadry. Je to tam. Je to tam, no. Kať ještě jednou to řekni. Ne. Dělej. To nebude tak vtipný. Nebude, no. To bude hezké. Ale já potřebuju fotku. Metal Hadry, už to Ale nebude. To nejde. Ježíš, Kačko. Ne, ale Musíš. to dneska takhle. No ale musíš prostě a za sebou to říkej třeba, protože on než to Taková zabere herečka, ty jo. Že jo. Tak jo. Metal Hadry, Metal Hadry. Řekni to za sebou 5krát aspoň. No, máš moc celý ksicht, Káťo. Ne, já už nemůžu. Dělej, pojď, řekni Metal Hadry několikrát.